Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Urban. Robert Urban je mladý český herec, teďko v seriálu Zoo, televize Prima hraje, že jo? Já se omlouvám, mě tady Neumannová udělala bordel, ale... ale myslím, že v tomto případě se to dá odpustit. Dá se to odpustit. Ne, kdybyste chtěl dort na oslavu paní Neumannový, tak musíte si uříznout sám, pe mladá přestala obsluhovat, ale... tak jestli můžu... Ne, rozhodně, rozhodně. Fakt, tak moc děkuju. Tak si užízněte, jestli to zvládnu. Protože my to oslavujeme tady. Tak ještě jednou gratuluju. No, my to oslavujeme. A já jsem koukal u vás, to mě... krájel jste někdy dort? Zkoušel jsem to, jo, už to někdy. Buďte rád, že lidi nevidějí, co tady to... děláte teď. Takhle. No. Tak mám pocit, že mám nejhnusnější dort. No, ale budu... no to máte rozhodně. Tak vypadá to, že jste ještě větší levák. Děkuju. Tak jo, máte hudební sluch? Jestli mám hudební sluch, no. Jako občas něco slyším. No, tak to jste na tom líp. Ale víte, co mě fascinovalo? Byla nějaká anketa, někde mě ukazovali, že lidi hlasovali, kdo je v tom Zoo, nebo co nejhezčí, nebo z těch herců. To... Vy jste to vyhrál. Fakt jo. No, já na to koukal jako puk. Jste nevěřil, že by někdo mohl porazit Gránskýho třeba? No já jsem se tím vůbec taky nezaobíral. Já jsem na to říkal, Urban, jo. Kdo to je? Nejhezčí, že jste nejhezčí. Ne, tak je to milé, teď jste mě překvapil tím, ale takhle, já mám totiž pocit, že ve chvíli, kdy o vás někdo něco takového řekne, tak... Na to lidi hlasovali. Nebo takhle, když od vás hlasují, tak on je hezký, ale určitě to bude blbec. A proč si tohle to jako myslíte? No nevím, tak... Nebo a myslíte takhle... si, že si říkají, tenhle je ošklivý, ale určitě je chytrý. No, ne, nevím, mám pocit, že, a to nemluvím o sobě, chraň Bůh, že lidi, kteří jako vypadají dobře, tak to mají trochu jako těžší, protože mám pocit, že na ně... Jo, vy máte pocit, že to mají těžší. Aha. A je to tady. Zatímco oškliváček žije z vesela. Jo, to je výborná teorie. Jsem sám, oškliváček sám, la. Je mi dobře, nikdo ode mě nic nečeká. Ne, já nevím. La. To jsou představy hezounů tohle, jste úplně jako... To vůbec... Jste úplně dezorientovaný. Ne, hlavně teď, až řeknu cokoliv, tak právě naplňuju to, o čem tady možná... Nenaplňujete nic, tak prostě podívejte, to je abstraktní věc, to, že se někdo lidem líbí víc, než tak v případě vašem ženám, že jo. To, že muži jako se zas tak... neposuzujou, no tak to je nějaká hodnota. Fakt? No vy jste rozmazlený. Máte pocit, že jste jako takovým, jako, že žijete normálně jako. Vy nevíte, co to je žít normálně, to byste musel žít jako já. Ale já bych ten váš život bral. To věřím, ale to byste viděl, jaký jsou úskalí, co to tady je. Ne, tomu nevěřím. No. Ne, já jenom jako takhle, myslím, že je to milý a jsem zvědavý, jestli třeba právě ten zmiňovaný David Gránský, jestli mi někde nepotkne. Ale Gránskýho nechte bejt, tak... vy jste tím nějaký zatížený. Takový stigma, no, Gránský. Jaký stigma byl? Hezký už není. No. To je hned, přijde nová sezóna, nový hadry, nová móda. No. Okay. No, tak je. Uvidíme. No, ale tohle to, že když jste hezký ženec, řeknou hloupej. To říkají o šklibouni, to se říká o ženách taky, jo, vždycky, že hezká, ale pitomá, ale to jsou pověsti. No mě taky zajímá, jestli vlastně to není, no, počkej, jsem se to tak jako zamotal, no ne, já když nezamotal. Vidím krásnou, počkejte, víte co, já když vidím krásnou slečnu, třeba v případě mojí Andrejky, když jsem viděl... To je vaše partnerka jako, no. Jako současná. Současná. Jak dlouho jste spolu? 4 roky skoro. To už je dlouho. No ne, ale tak neříkám vážný. To, protože tady sedí, ale... Že ona tady sedí? No. Jo. Ale ne, já když jsem jí viděl, tak jsem si řekl krásná. No. Pak jsem jí pozdravil, byla milá, sympatická, ještě jsme si popovídali o sportu, tak jako já byl nadšenej. No. Takže to je jako... No a já jsem poznal jenom krásný, chytrý. Tak vidíte, no. Já jsem, těm druhým jsem se vyhejbal rovno. Tak to já zase ne, to v konečném důsledku na tom vzhledu stejně nezáleží, důležitý je to srdce. No to jsou takový řeči, jo, okay. No. To si zvyknete, dejte si dorta, no. To je výborný. No,
Že je dobrý? Je vynikající. No a ne, jste to takto, jste to jako krasavec, vy to tak hrkáte do sebe. No. Jste jak pokorný, jak v automatu někde, že se najím a mažu do práce. Jeste a každý to sousmo, pošlete těm holkám, ať vidějí, co ta tlamička umí a tak. Tady si dejte víno, já už nemůžu, protože já budu řídit. Ale vám to pomůže, uvidíte, že narostete. Ze začátku si můžete i trochu pomáhat alkoholem, dejte si. No ne, to ví, to známe, ale jako právě jako ty špatný příklady. Ale špatný příklady. Potřebujete se dostat tak na nějakou takovou euforickou laťku. Okay, tak akorát mám jednu ledvinu. Jak máte jednu ledvinu? No nenarodila se mi ta druhá. A vám se vůbec neudělala druhá ledvina? Ne, nenarodila se. A kdo vám to řekl, tohleto? Já jsem to zjistil úplnou náhodou. Vy jste to sám zjistil? Jo. Já a už jste si to ověřil u nějakého doktora? Tak, já jsem, to bylo ještě v Ostravě, když jsem byl v angažmá, a já jsem hrozně zhub, oni jsem měl nějaké jako problémy, táta a tak různě. A já jsem hrozně zhubnul a najednou jsem byl na nějaký zkoušce a teď se koukám a tady hmatám a říkám, Ježišmarja, tady jste tam namatal? Něco jsem si tam jako nahmatal a měl jsem pocit, že to je jako rakovina, že umírám. Ano, no to pochopitelně cokoliv nahmatáme, tak to je v podstatě rozlučkový, že? No, ale dopadlo to dobře. Šel jsem na sono a tam pan doktor říká, no rakovina to není, tak jsem se uklidnil. Bodej. Ale nemáte druhou ledvinu. A říkám, aha, to je zajímavý. Tak mě poslali na nějaké vyšetření, kde mi dali vypít radioaktivní nějakou látku a tam se prostě ta druhá nerozsvítila a od té doby vím, že ji nemám. No. No ale jestli měli dobrou tu látku, jestli neměli starou nebo tak. Možný to je. Druhá věc je, že můžete mít půlku ledviny, která na nic nereaguje. To nevím, ale prej se prostě vůbec neukázala, takže... No, že se neukázala, neznamená, že tam není schovaná někde. Jako byl by to ten ideální případ. Dokonce to může být ta, co hlavně funguje a nechce být vidět, protože je pokorná. Že se... To je taková ta ledvina české dříč. Tak to v tom případě... Filtruje a ta druhá... La, la, la. Kdy bude rentgen? Jo. Ale tak to... v tom případě to jako mám jako daný geneticky, že to prostě halt. No, ale to si za prvé ověřte. Za druhý, proč jste to tady říkal vůbec? No nevím, a že se nesmím moc jako opít, že jo? Jste mladý, kolik je vám teďko? 35. No tak jste v nejlepších letech. Fakt? No, ale za stolik jich nebude už. Tak je pravda, že kolena mě bolej trošku víc. To tady neříkejte, Ješi. Ty no. Stačila ledvina, on k tomu dá ještě kolena. No ne, protože já jsem takovej jako... No, chcete odníst do šatny potom? No ne, ale já už jsem taky, no, s kolenem mám taky jako problémy, já jsem fakt... Ale takový... nemluvte o tom tady. Musíte říct, nedávno mě co si ťuklo v koleně, hned to přešlo. No. A kdy to bylo, když jsem slyšel z koně? Ale jako, vy se tady popíšete jak penzista, čověče. No, protože vidíte, tak to můžeme vlastně... Co děláte za sporty? Co dělám za sporty? No, vy jste se lek při slově sport. No, protože teď nedělám vlastně nic. No, to neříkejte. Co neříkejte? Tak teď, já nemyslím teď tak vůbec. Máte rád za sporty a to už taky... Co mám rád za sporty? No. Lyžování. Hrozně rád lyžuju. Děkuju. Z kopce, ale ne. Můj tatínek byl totiž sportovec, cyklista, tak nás s bratrem vlastně bral na lyže, já o 2 let lyžoval. Já taky jsem o 2 let lyžoval, do té doby, než jsem nemusel, tak jsem toho nechal, ne? Ale já musel lyžovat asi do 15, no. A proč vás... No, každou zimu jsme museli lyžovat povinně. A vás to nebavilo? Ne, nebavilo. Proč? No, protože to bylo povinný. Jo, takhle. Jsem věděl, že každou zimu ze školou a s rodičema půjď jsme lyžovali, no. Měli jsme nejhorší lyže, nejhorší vázání, nejhorší boty a nejhorší sníh. Ale ne, já jsem se na horách necítil jako ve svém prostředí. Rozumím. Ne, já jsem měl asi to štěstí, že já jsem začínal v Rakousku v Winterstoderu. A tam jsem v Winterstoderu, takový jako zimní středisko. Já jsem rád, teda doufám, že jsem to řekl správně. Jo. A je to tady, řekl jsem to správně, v Winterstoderu. A... To je zajímavý, hele. Jste sem přišel sama pokora a jenom dojde na spolu a Winterstoderu, když jsem jezdil na lyžích. No ne, tak tam mě táta učil jezdit, samozřejmě jako ještě si pamatuju ty rány, Ježíš rány.
No ne, tak jako mě se moc nechtělo, když jsem byl tak malinký, takže jako mě vychovával, dostával jsem takový ty výchovný tou hůlkou, když jsem se vztekala tak různě a to bych možná v dnešní době už jako neměl říkat, protože dneska vlastně... A dneska to už je pase, ale tenkrát se mohlo hůlkou trošku dítě štěknout. No, přesně tak. No, jsem taky dostal díky... párkrát hůlkou takový ahoj a tak. Díky tomu ližu. Takže vlastně... je tvůj táta, no já! Jo, je to tak. A díky tomu ližu, no. No. Je to vynikající to víno. Že jo? Konečně jste se trošku rozmluvil. Když tak to dopíte to, já vám ještě naleju. Já myslím, že pojete domů poprvé ještě. Nevím, co tomu řekne přítelkyně, protože začíná být taková znervozněla. Všim se si tady pozoruju periferně. Fakt? No, začala dělat takový, že už to začíná mít všeho dost, ale... ale ona klame těle. Jo. No tak maximálně dostanu doma čouda, no. Že jsem jo, vy to ostru. Berete takhle jako samozřejmě, že dostanete já čouda. Ne, legraci, to vůbec ne. Ne. Ne, to ne, ne. A vy bydlíte už spolu, když jste spolu také dlouho, ne? No, vlastně my jsme to vzali tak jako hopem. My jsme se poznali. A já jsem šel do Prahy a rovnou za ní a začali jsme spolu žít. No tak to je krásný. Je to krásný. No. Jako bylo to možná na jednu stranu taky jako riskantní, ale zase máme spoustu dobrodružných historek, který nás jako... Držej. Přesně tak. No tak prosím vás, partnerka to tady teď slyšela. Je potřeba vás trošku v tom sebevědomí načepejřit, to ona jistě bude umět. Tak se na ní obraťte, ona vám s tím pomůže. OK. Jo? Když tak si dejte ještě jednu sklenici. Dort jste snět? Ještě ne. Tak to do tak sebe já... hoďte, ať můžeme skončit. Fakt, jo. Já mám pocit, že jako každý člověk vypadá hrozně, když jí. Takže když mám teď... Vypadá, se vypadá. Divím, že to jíte. Mě tohle říct nějaký blbeček v televizi, jak mu řeknu, já si budu jíst, já budu chtít. No a vy jste pokorný, jak se to do sebe hrknul, no. Já vás respektuju. Ne, tak to musíte příště taky říct, já si budu jízdy, já budu chtít. No nicméně, Roberte, moc rád jsem vás viděl už, protože jste hezký. Čili vám se to dá říkat. A doufám, že se budete trošku držet těch rad. Ale každopádně držím palce. Děkuju moc. Robert Urban!